hlavní je dosažení potřebných výsledků a aby jich manažer dosáhl, tak tomu potřebuje spolupráci jiných lidí. A ta spolupráce není jednoduchá, protože každý přirozeně přemýšlí jinak. Hmm. A ty názory je potřeba pak nějak sladit a právě k tomu hodně pomáhá zpětná vazba. Tam se často pak objevuje takový začarovaný průkruh. Pracovník něco v dobré vůli nějak udělá a já jako manažer nechápu vlastně, proč to dělá, protože je mi jasné, že v tu chvíli to k tomu výsledku nepovede. V takové situaci na mě jako na manažera pak jdou mrákoty a nejradši bych toho pracovníka seřval. No jo, pozor, ale k čemu ti pomůže seřvání? Pracovník si bude připadat ublížený, práce ho nebude bavit, odfláknej a ty z toho pak, Davide, budeš mít akorát žaludeční vředy. Tak to si radši všechno nakonec udělám sám, ne? Jenže to zase budu přepracovat přes čas, doma, večer, budu utahaný jako pes, budu ještě víc přetažený, podrážděný, a jakákoliv malá chybička lidí kolem mě ještě víc vytočí. No to je hezký, no, ale na co tam potom máš vlastně ty lidi? Nedal by se najít nějaký způsob, jak je nasměrovat těm výsledkům? Třeba pomocí funkční a dobrý zpětný vazby. Dobrý den, Honzo. Chtěl jste se mnou mluvit? Ano, Davide, posaďte se. Díky. Davide, co jste nám to včera poslal za podivnou malůvku? Kdo podle vás podle tohohle má pracovat? Malůvku? Malůvku, to je výkres. On snad byl nějaký problém v tom výkresu? No samozřejmě. Jste snad vysokoškolák, tak by se taky mohl vědět, že strojařina má nějaký svoje jasné pravidla, ne? To není možný tohle, to co vás ty školy vůbec učili, já to nechápu. Tak toto byla ukázka zpětné vazby, která asi k výsledku nikomu příliš nepomohla. Zkusíme to líp, Honzo? Tak jo. Dobrý den, Honzo. Tak jak to dneska jde? Potřebujete ode mě něco? Davide, posaďte se, abych se s váma potřeboval poradit, pobavit o té včerejší rychlovce, co jste nám večer posílal do výroby. Aha, byl tam nějaký problém s tím projektem? No, naštěstí to dělal Jarda, který už tuhle vrtuli zná, ale chyběla mu tam informace, že ta osička má být z úplně jinýho celi. Si teď uvědomuju, že jsem možná v tom fofru asi zapomněl trošičku překontrolovat ten soupis toho materiálu. No je super, že si toho ten Jarda všiml teda. A taky by bylo lepší, kdybyste tam do toho dával víc kód, ono se to si teda všechno nějak dopočítat, ale u těch rychlovek se často dělají chyby a chlapi to pak nechtějí takhle nahonem dělat večer, když ještě musí k tomu luštit výkres. Myslíte? Já jsem měl docela pocit, že těch kód je tam jako poměrně dost, je možný, že to je, že jsem to úplně neodhadl. No. Dobrý, příště si dám větší pozor a Jardovi prosím, věříte, že má u mě pivo za to, že si toho všiml. Jasně, tak ono, ty výkresy od vás většinou bývají v pořádku, to je jenom o ty rychlovky a to snad nějak doladíme. Tak se zatím mějte a naschle. Dobrý, díky. Všimli jste si, v čem byl rozdíl? Ten se totiž tvrdě promítne do výsledku práce. Zpětná vazba může být hodně užitečným nástrojem koordinace a ze všeho nejvíc pomáhá v týmech nebo ve složitém prostředí. Ono hodně důležité je, aby si člověk z takové situace neodnesl pocit, že se jedná jen o negativní kritiku, krevní mstu nebo nějakou osobní zaujatost, ať už od manažera nebo kolegy. Feedback by měl především sloužit ke zlepšování spolupráce a ke snažšímu dosahování výsledků.